se Marek Sloukal, jedu mezinárodní mistrovství České republiky v autokrose. Dneska jsme tady na závodě v Poříčí nad Sázavou, což je jeden z nejlepších závodů vůbec v celém seriálu. V noci byla bouřka, trošku se nám to tady zalilo, pokropilo a doufáme, že technika vydrží a že dopadneme co nejlépe. Takže máme za sebou tři rozjížďky, kde jsme první dvě vyhráli, celkem v pohodě. Stalo se nám taková věc, že nám po 4 letech praskla těhlice předního kola. Ještě, že teda jsme jeli, protože se nám to stalo ve třetí rozjížďce, kde celkem o nic nešlo. Jinak by se nám to stalo v A finále a to byl větší průšvih. Takže teďka nastupujeme do finále s novou těhlicí, s novou poloosou a doufujeme, že všechno dopadne tak, jak má a popereme se o vítězství. Oh.